Bediüzzaman, propuštěný z vězení ve Skišehiru, je vyhoštěn do provincie Kastamonu, kde bude žít mezi roky 1936 a 1943. V Kastamonu zůstává na policejní stanici téměř 3 měsíce. Následně se přestěhuje do domu naproti stanici. V tomto 7letém životě v exilu je několikrát otráven. Bude zde pokračovat ve psaní Risale-i Nur. Nechali všechny jít domů, ale ustada poté nepustí a pošlou ctihodného mistra do Kastamonu. Opět jako voják, myslím jako vyhnanec. Tam na začátku dokonce zůstává několik měsíců na policejní stanici v Kastamonu. Tady v Kastamonu si pronajali dům před policejní stanicí. Neustálý dozor, kdo přichází, kdo odchází, je zaznamenáván. S baláským vyhnanstvím je navíc zahrnuto i Kastamonu a, okolní oblasti, zvláště části západního Černého moře a střední Anatolie. Do této sítě